Poprvé v historii se v Přerově uskutečnili hned dva benefiční koncerty na podporu organizace, která poskytuje sociální služby handicapovaným. Uspořádalo je aktivační centrum My jsme tady, které pomáhá postiženým klientům s kombinovanými vadami. V pátek, kdy zahráli kapely Forum a Tchoři, se podařilo vybrat na vstupném 3750 korun a v sobotu, kdy zpíval 50členný sbor zpěváků Ed Gospel Chor, dokonce 8915 korun. Výtěžky poslouží na úhradu terapeutických činností, které jsou pro klienty mnohdy drahé. Za veškeré služby musí totiž platit. Pobyt v aktivačním centru je přijde na 80 korun za hodinu. Já jsem velmi rád, že můžeme jako forum na této akci být společně se skupinou Tchoři a můžeme přispět svou troškou do mlýna. Písničky skupin Forum a Tchoři zněly v pátek v podvečer velkým sálem klubu Teplo. Původně měla na benefičním koncertu hrát skupina The Lemmings, ve které hraje baskytarista Martin Petřík. Časově to ale nevyšlo, a tak Martin oslovil svou mateřskou kapelu Tchoři. Jelikož s námi teď vystupuje Tomáš Hambálek, který vystupuje i ve Forumu, tak jaksi bylo na snadě, že bude vystupovat s námi i Forum. Je to naše velká zkušenost, a tím jsme hráli všude, ale tohle je opravdu krásná záležitost, velká věc. Přišli a zaplatili dobrovolné vstupné, přispěli na dobrou věc, podpořili činnost aktivačního centra Jsme tady. Ty benefiční koncerty jsou jedno z mála cest, které můžou podpořit činnost těch organizací, které vlastně pracují pro zdravotně handicapované občany. Ty benefiční koncerty v minulosti nebyly, myslím si, že to úžasný. Měli by lidi přijít podpořit tady tuto organizaci, protože ty aktivity jsou nutné, jsou významné. Výtěžek poslouží na provoz aktivačního centra, třeba úhrada kanisterapie nebo arteterapie. To jsou všechno služby, které jsou opravdu hodně náročně finančně. Aktivační centrum vzniklo v Přerově v roce 2007 a od roku 2009 funguje jako profesionální zařízení. Většina klientů jsou bývalí žáci základní školy Mateří Douška v Předmostí. Po ukončení školní docházky u nás na základní škole pod Skálkou Mateří Doušky tak neměli kde pokračovat ve vzdělávání. Proto vznikla ta myšlenka občanského sdružení Jsme tady, aby tady tyto děti nezůstávaly doma a mohly se nadále vzdělávat. Oni se schází v komunitním kruhu, kde vlastně řeší ty své různé potřeby a zájmy a pocity a dojmy a vznáší tam návrhy vlastně každý sám za sebe s požadavkem vzhledem těm činnostem, které by chtěli vykonávat. Aktivační centrum je klientům k dispozici 5 dnů v týdnu. Někteří ho využívají naplno, část ale dochází i jen na konkrétní aktivity. Za pomoci asistentek mohou malovat, tvořit, pracovat na počítači, zpívat, cvičit i učit se angličtinu. Nechybí ani náležité pomůcky a speciální stroje, které usnadňují postiženým lidem život.